Ještě. Musíme namazat ten krček. Jizdínko, ty jsi taková šikulka. Ukážeme Čecha, který v okolním turnaji vyhrál 13 milionů korun a ještě může vyhrát dalších 100 milionů. Zůstaňte s námi. Vyslýchání osob zapletených do skandálu s odposlechy v bulvárním nedělníku Newsového před britským parlamentem pokračoval Stačí? Co? poslanců z ocitl samotného Camerona. Hájil své rozhodnutí zaměstnat v minulosti a jeho působení. Tak, Adamna. Co? Chceš ještě na to bříško? Ještě na bříško? Ještě na bříško? Tak, se točíme. Tak, se točíme. Tak. Tak. Už to stačí. Papa, tátovi. Papa, tátovi.